milostný Románek, ale co pak se nám to chytlo? Se změnil v hluboký cit. Říkala jste, že sem nikdy nevstoupíte. Jenže někdo... Ruce nahoru! Jejich lásce nepřál. Ty znáš? Kájo, já už jsem řekla, že jsem byla v noci u tebe. Oznamuje se láskám vašim. V úterý ve 22 hodin na CS Filmu.